O posledním adventním víkendu se tradičně konal program Líšeňských Vánoc v rámci farmářských trhů nad zastávkou Jírova. Kulturní centrum Líšeň, které akci uspořádalo za podpory volnočasových center, připravilo pro rodiče s dětmi vánoční dílny. Děti z mateřských a základních škol zase potěšili návštěvníky připraveným vánočním programem. Pak vystoupili například cymbálová muzika Líšňáci, sbor Stará Líšeň, skupina Acha a odpolední část se přesunula do Dělňáku, kde celý program vyvrcholil.